Páteční vernisáží v zahradě Lidových sadů skončil první ročník sympózia EtnoArt, který letos navázal na 10 úspěšných ročníků etnořezu. Během nich se vytvořilo 46 sok ze dřeva, které zdobí převážně odpočinkové zóny Zoo Liberec a Lidových sadů. Letos umělci pracovali s novým, daleko houževnatějším materiálem, kamenem, a to pískovcem z lomu rinoltice. Vernisáží prováděl ředitel Liberecké zoo, kde budou vytvořená díla instalována, spolu se Zdeňkem Santnerem ze sdružení Artefaktum. Tak jsem se zaradoval, protože jsem si říkal, že ať o to dřevo pečujete sebe lépe, tak ve venkovních podmínkách a zvlášť v Liberci té zkáze podlehne, kdežto kámen určitě ne. O tuto iluzi jsem přišel zhruba před hodinou, když mě tady Zdenda proved a říkal, prosím tě, až to bude někam vozit, musíš opatrně, trošku do toho drcneš, rozpadne se to a hlavně, pořádně to natírejte. Tak jsem říkal, jasně, určitě, iluze jsem nechal stranou a bude zajímavé, jak na ty nové sochy, sochy z kamene, bude reagovat veřejnost, jak ní budete reagovat vy, protože vlastně pro vás to děláme. Sympózium probíhalo od pondělí do pátku, přičemž vzhledem k tomu, že byl nový materiál a umělci si kámen vybírali teprve první den, bylo ponecháno volné téma. Nikdo nevěřil tomu, včetně jako fundovaných, vzdělaných, inteligentních lidí, že za 5 dní se nechá udělat z pískovce socha. Takže bylo tady moc lidí, kteří v pondělí přicházeli a říkali, co děláte? Sochy z pískovce. A jak dlouho je sympozium? Jsme říkali v pátek vernisáž. Nikdo nevěřil. Takže dneska je spousta lidí, tam je zrovna jeden pán, který tomu nevěřil, který dneska chodí a říká, smekám čepici a klobouk, protože je to opravdu kus práce, která je hodnotná a obdivuhodná. Takže klukům se to povedlo. Návštěvníky postupně seznámili s umělci, kteří se pokusili vyjádřit myšlenky, které je vedly k tvorbě. Chtěl jsem znázornit nějakého ptáka, který má ze všech ptáků prostě něco, takový, takzvaně, jak jsem řekl Zdenkovi, univerzální neboli elementární pták, jo? Což tady vzbudilo takové různé pochybnosti, protože to vypadalo ještě jako brambora, že jo? Spíš. No a nakonec to dopadlo tak, že socha se jmenuje Myslím, že poletím. Jo? A je to o tom, že jako ten pták, tak i my každý máme nějaké své přání, o kterém nejsme až tak přesvědčeni, že se nám splní, ale přes toho máme a věříme v něj. Mně šlo v tomto případě zase se vrátit k takovému skloubení těch abstraktních prvků lineárních s tím realismem. Takže mně šlo o to teda udělat tu tvářičku a ty ruce a ty nohy, zakomponovat teda zase do takových linek a ten motiv je na vlnách štěstí, na vlnách fantazie. Musím říct, že kámen samozřejmě, on, jako tohle je vzdorovitý kámen, tak jak je celý Liberecký kraj, jo, je tvrdý a prorostlý, takže dostat se do těch detailů je teda oříšek, no nicméně popravil jsem se s tím. To má v tom být určitá podoba jednoho zvířete, nebudu asi prozrazovat jakýho, ať si každý v tom představí, co vidí, co chce, co v tom nalezne. Ale měla by to být takový vajíčko bezpečí, nějaká jakože schoulnost toho jako klidu, kdy se člověk jako nebojí, jenom vepředu má vlastně před sebou všechno a všechno ostatní za ním je jako kdyby jakože ztraceno, jako má to prostě bezpečí. Je to socha s názvem Tulák po hvězdách. A ten tvar toho kamene mě tak nějak donutil vymyslet něco podobného, protože ten, vlastně ta socha už měla ten klobouk nebo tu čapku už vlastně hotovou skoro. No a potom to šlo samo. Je to trochu experiment, že jsem použil fosforičný materiál, že v noci bude ta socha vlastně ta čapka zářit, až se setmí a bude tma, tak tady uvidí, tak budou vidět hvězdy, jak zářící hvězdy z toho kamene. Protože Marián Maršálek musel z rodinných důvodů odjet už ve čtvrtek, seznámil návštěvníky s jeho dílem pan Santner. Ten záměr byl, že ať v tom někdo vidí tygra, ať v tom někdo vidí leoparda, ale my v podstatě vycházíme z toho, že tahle ta socha znázorňuje siestu. To je spokojený zvíře, najedený, cítí se silný, bezpečný, takže to je siesta.
Mariana Maršálka. Nepoužité kameny jsou určeny na příští ročník etnoartu. Díky tomu si je již mohli umělci prohlédnout a vybrat a budou mít rok času na přípravu.